Jan Dolanský pochází z umělecké rodiny. Jeho matka Mária Dolanská je herečka a otec Zdeněk Dolanský je herec a dabér. Má bratra Jiřího, dvojče, který pracuje v oblasti cestovního ruchu. Jeho partnerkou je česká herečka Lenka Vlasáková. Jan Dolanský je od roku 2012 trestně stíhán spolu s dalšími 90 osobami kvůli uplácení za účelem získání řidičského průkazu a v roce 2014 na něj chebský státní zástupce Viktor Bem podal obžalobu.